srdcem, nastává týden tréninku s helpcem. Rekordnice se pomalu rozbíhá a zážitku rychleji přibývá. A už je tady středa, přednášky nám je třeba. Tady si sedne. Počkáme na pana Zlatka. Já jsem někde viděl to. To jsem tu správně. Dobrý den. Já se omlouvám za zkrutění. Tohle se tady stává maximálně jednou do týdne. Přivezl jsem vám z party. Tak já jsem to pěkně pověděl o své práci a o pivě. Bylo to moc dobrý nápoj a já mám svou práci rád. Bude strašně zdravý a vlastně obsahuje veškeré vitamíny. Jaruška! Ježišmarja! Je to žrala, a co pak asi bombala? Jedna minuta. Podívej se, jak si dýchá. Hele, nějaká křední zvíta. Je minuty 30 vteřin. A mám kapesník namočit na zadek to točit? Nebo jim postříkejte hadicí. 5 minut 20 vteřin. Tam voláme lékaře. Je to voláme lékaře. Co to? Oči otvírá? Pomalu se protírá. 8 minut 5 vteřin. Dobrý, nemusí na vás. A nyní vážení, je to stranikové služiště. Jdeme všichni na hřiště, to je naše cvičiště. Táňa s Radkem na nás čekají, naše psiska už se lekají. Zase budou cvičit ty, poslušností mučí ty. Psi, odložte do zády a otočte se k ním dávy. Táňa Piškotek vytahuje kolem psů, jak pohazuje. Bude Radek skákat do bazénu. Pak Radek Kuksa trénuje, Paníčku rázně se psuje. Nevymlouvajte se. Nevymlouvajte se. Teď jsme tady v lese. Pačko za mnou, položte, panu skoníku vyřešte. Vy jste strašně pomalá. Musíte zrychlit. La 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 la. Mročí hodina, těší se hlubší rodina. Bojovka se chystá v lese. David už se strachy. Je nám líto převelice. Program byl nabitý každý den. Vydou nám vzpomínky hezké jen. LPSákům děkujeme. Maso pro ně milujeme. Těšíme se na září. Na super dnu za září. LPSákům děkujeme. Všichni jsou tak vzpomínky. Děkujeme.
chvíli to na mě bude.